No víte, nám se vlastně... Dneska opravdu splnil náš největší sen, jaký jsme měli už mnoho let. Prostě dostat pod jednu střechu opravdu všechny příznivce country, dostat pod jednu střechu všechny, kteří tuhle písničku a tuhle muziku mají rádi, kteří rádi country zpívají, kteří prostě rádi country hrají. Do této řady se taky skromně přihlásil náš půlnoční host, národní umělec Karel Gott. Vášně pálí jako žhavý táp, čár slunce vy sám jde. Co bych vám tu dlouze povídal, žízním jak suchý břeh. Bílý písek sílou tapíra, svírá mi rám kolem úst. A on tu říká, že prý zavírá, půl šesté má už půst. Zavírá se v půl šesté, ne, nechcem se přijít, jenže není půl. Tak už chlap, jak má být. Výheň léta žízní upíra, zkouší na mě hrůzy hrůz. Číšík na mě svůj zrak upírá, rád bych si dal i čus. Jenže říká, že už zavírá, že má mít odůda. Nejspíš si mě jen tak dobírá, aby se víc pak smál. Zavírá se v půl šesté, ne, nechcem se přijít, jenže není půl, a tak buď plav, jak má být, a tak buď plav, jak má být. Že všech největší zdá se mi, že má i cit. Já bych řekl to, že je především zkrátka chlap, jak má být. Zavírá se v půl šesté, ne, nechcem se přijít. Dávno bylo půl, a tak už chlap, jak má být. Přines nám poslední, dřív než se rozedím.